Dar, tady Starojda, vítám u pondělního videa, tentokrát jsem na svém politickém místě. Omlouvám se, není to zase tak úplně atraktivní místo, jediný co tady je ta modrá schránka, tak aspoň něco zajímavého. Dneska je to teda zase k politice, měl jsem úplně jiný téma připravený, nebudu to spoilovat, protože možná si ho nechám na zítra, ale dneska ráno se objevila taková zajímavá zpráva, která mě inspirovala k tomu, abych tohle natočil. Týká se to teda Sobotky a toho, že údajně by snad měl odstoupit před volbama. Takže o tom to dneska je. Než se k tomu dostanu, tak ještě udělám takový trošku takový background, něco popovídám. Vyhlásil jsem teďka ten ask. Dopadlo to tak, jak jsem čekal, že se otázka objevila jedna, ale já to stejně udělám, protože tam minimálně dvě otázky budu mít. Ještě jednu jsem vyhrabal někde, jedno takový důležitý téma, určitě to dá na pár minut, takže to rád udělám. Druhá věc, co jsem chtěl zmínit, je to natáčení na YouTube. Je další taková věc, která se objevila kolem toho, nebo která v mý hlavě se objevila kolem toho, je, že na jednu stranu to natáčení je takový, vysilující, ale zavazující, že jako mám pocit, že potřebuji natáčet, zvlášť když jsem se jako zařekl, že chci natáčet co nejčastěji. A na druhou stranu to, jak přemýšlím o těch videích a o tom, co se kolem toho děje, tak mě to úplně čistí hlavu od práce. Jo. Už dlouho se neměl stavy, že prostě je víkend. A já mám pocit v neděli, že vůbec jakoby ta práce neexistovala. Jo, když třeba kouknu na maily nebo něco, a už taky tolik ne, tak prostě úplně mě to čistí hlavu. Jo, podobně o tom mluvil třeba Pstruh, který má manuální práci vedle toho natáčení a tvrdí, že ta manuální práce mu čistí hlavu. Ale já nemám manuální práci, já jsem u počítače, je to hodně jakoby práce hlavou, intelektuální. Ale i tak mi to YouTube čistí tu hlavu od téhle mentální práce. Jo. Já jsem si říkal, to je škoda, že nemám fyzickou práci, nebo nejsem takový člověk na to, ale funguje to i tak, takže to je tak pro úvod, že díky tomu to je výhoda toho, že mě to YouTube tak zavazuje, takže já se budu soustředit na tu výhodu a tím pádem budu zase něco víc motivovaný. No, ale dost řečí a teďka k tomu Sobotkovi. Dneska ráno se vyloupla zpráva na více serverech, ale oni pochází z jednoho zdroje, takže je to otázka, jo? Nějaká tisková agentura slovenská, že vydala zprávu, že by Sobotka měl odstoupit, protože on a jeho manažer Birke volební, že čelají velký kritice v rámci grémia ČSSD, že prostě klesají preference a s těma volbama to vypadá fakt mizerně. Jo, to grémium se teď řešejí, scházejí se a řešejí to, jak vůbec do těch voleb půjdou. Je opravdu pravda to, že ty preference padají a není těžký si dovodit, že zatím ten Sobotka stojí. Jo. Vtipný je, jak to komentovali ostatní, nebo takhle. Ta zpráva není potvrzená, jo. V titulku to mám dost radikálně napsaný, ale to samozřejmě, aby to bylo trošku clickbaitík. Nikdo to nevyvrátil, zatím se to nepotvrdilo. Jediný, co tak byly komentáře, tak kdo se k tomu vyjádřil, tak nejvíce vyjádřil k tomu, že to je takový divný, že by neměl odstupovat, že přeci ho schválil teďka při té poslední volbě, teda vyhrál, a že by bylo divný, že by odstoupil, ty vlastně sluníčko, no, tak budu takhle napůl, no, kašlu na to. Ono možná zaleze. Já už si to zlepšuje. Jediný, kdo tak jako se zastal z Sobotky nebo toho statusu quo, je Zimola, jo. Takže už tím spíš věřím tomu, že to je jakoby reálná věc, protože jediný, kdo jakoby to nejvíc popřel, tak je vlastně ten největší Sobotkův kritik, který teďka hraje hru, aby mohl za pár let se do té politiky vrátit, jo. Takže vypouští jakýhle balonky nebo něco takového. Jsem s tím čistá voda o pokojové teplotě, což je lepší než studená voda, když v létě se může i studená. V rámci těch spekulací se řeší, kdo by teda mohl za Sobotku nastoupit a mluví se samozřejmě o Chovancovi a Zaorálkovi. Ty vole, jako pomůže jim to, tyhle dva jeli mani, nebo tak. Sobotka to je prostě, teda Sobotka, Chovanec. Ten, já když řekne se Chovanec, tak já se představím s tou růžovou puškou, jak někde se nechal potit, jo. Já nevím, takový jakoby
populista jejich, jo, který prostě rozehrává teď, jak má ty poslední hlášky o těch přijímání uprchlíků a kvotách a tak. Jo, i když jakoby to říká relativně správně, prostě něco je taková figurka, no, ale aspoň je to nějaký jako výrazný, je výraznější než zase Zaorálek, který je teda takový jakoby ide taková jakoby duch ČSSD, v něm se tak projevuje, tak ideologický. Ale jako aby on vedl tu stranu, aby oslovil ty voliče, který jakoby, já nevím, koho chtějí ani oslovovat, jo. Jestli tohle opravdu chtějí udělat, tak by to měl mít sakra dobře promyšlený, jo, protože si paradoxně můžou ještě skoro proti mu škodit. Ale každopádně tohleto rozhodování, tohleto rozhodnutí, že by ten Sobotka měl odstoupit před těma volbama, i když to je dost na poslední chvíli, a stihnout se dá vždycky všechno, tak jakoby není udivující, jo, protože už dlouho je jasný a už se o tom taky píše, už prostě všichni o tom tak píšou, že teď je v té politice doba lídrů, doba emocí, doba toho, že ty voliči se rozhodují podle těch sympatií, jo. Nehrajou roli prostě tolik programy, ani ty hesla ne tolik, ale jde o ty ksichty a jde o ty lídry. A prostě Sobotka, když si vezmeme celou tu skupinku těch jakoby českých politických lídrů, tak Sobotka je z nich fakt takový největší panák a jako nejslabší. Jo, samozřejmě vede v tom Babiš, jo, který stáhne tu stranu víceméně sám. Jo, občas, když ten lídr má ještě k sobě někoho dalšího v té straně, který je taky výrazný, tak to samozřejmě taky hodně pomáhá. Ale to skoro nikdo nemá, jo, možná kromě Lidovců, nebo teď ČSSD vlastně taky, protože tam jsou záloze teda ten Chovanec a Zaorálek. No. Takže ano, má Babiše, který prostě je jasný, že přitahuje spoustu lidí, zase dalších spoustu lidí, včetně mě odpuzuje, ale ten funguje, jo. Pak máme komunisty, no tak ty komunisti, ty jsou jediný, který lídra nepotřebují, jo, protože tím stačí ten název, aby je prostě ty pomatený důchodci dál volili, no. Kdo tam ještě pak je v závěsu, no, ODSka, tak ty mají Fialu, ten je zajímavý, no. Ten asi jakoby zapadl do toho. Ten není lídr jakoby na 30% asi, ale na těch jejich jakoby 12-13, nebo na kolik si teď věřej, tak asi je dobrý, no. Mě teda osobně docela zklamal, protože jestli byl původně, že to je, že vysokoškolský profesor, politolog, ale jak se překlopil na takovou jakoby populistickou notu, tak byl to od něj fakt cynicky pragmatický tah, který nějakým způsobem funguje, ale to mě zklamalo, no. Jo, už tehdy, když nastupoval, tak jsem si říkal, že by to mohlo být aspoň trochu kultivovanější člověk, ale jako funguje, jakoby vypadá to, že rostou, takže jakoby dobře pro ně, ale tohle mě zklamal, no. Přeskočil jsem někoho, no, TOP 09, tam je Kalousek, to je taky kontroverzní týpek. U Lidovců tam se mi samozřejmě líbí Bělobrádek, to už jsem mu to možná mluvil, to je prostě dobrý týpek, no. Ten se mi líbí, jak se vyjadřuje a ten, jakou hrál roli teďka v té koalici, takže tam to taky funguje, ten na ty svý voliče asi taky platí, no. Jo, vždycky se tam spojí s nějakým člověkem, tak dobře, ČSSD se to spojíme se Sobotkou, no, jenže to je fakt takový panák, který prostě emoce vůbec nezbuzuje. Jo, to musí být nějaký člověk, ten lídr, který jakoby ty lidi se v něm nějak buď vidějí, anebo jim nějak imponuje jakoby svým charakterem. A Sobotka ten charakter nemá, ten ho projevil nějaký trošku emoce v momentě vždycky, když mu teklo nejvíc do bod. Jo, když ho chtěli sesadit po Lánském puči, nebo teďka, když prostě měl ten spor se Zemanem, to jsem taky natáčel tady na tom místě. Tak jedině tehdy jakoby se v něm něco vzedmulo. Jenže tyhle ty jeho vzedmutí tak vždycky zaujaly, to, když byly na to nějaký výzkumy, tak zaujaly lidi, kteří nevolí ČSSD. Mě taky jakoby potěšilo tohle jeho vzedmutí, ale já nevolím ČSSD, že jo. Takže to je paradoxně, mu tohle stejně nějaký nikdy nepomohlo, jo. Takže to rozhodnutí ho jakoby odstranit, když to tak řeknu, a dát místo něj někoho aspoň trochu schopnějšího, by jim fakt mohlo pomoct. Ale zase bude strašně důležitý zatím ten příběh, protože jakmile tam přijde někdo novej, tak ten prostě, to je nová úplně množina různých afér a různých jakoby útoků, co se na ně můžou použít. Je to prostě čerstvá krev jak pro ně, tak i pro jejich oponenty. Dobrý příklad tohohle lídrovství, nebo to, jak to pak funguje v těch volbách, jak se ty lidi tam projevujou. Jo, kdyby tam nastoupil Chovanec Zaorálek, jak musí fungovat dobře v té kampani. Tak dobrý příklad je právě v Británii, že jo, teďka jak tam dopadly volby. A Mayová vlastně to úplně podělala, všichni to komentuje se to stylem, že to byl největší jakoby vlastně jak prostě v historii politiky, co jde vůbec jako zjistit, jo. Ona si myslela podle nějakých hypotetických průzkumů ve smyslu, ne, že neproběhly, ale proběhly, ale dlouho před volbama, že má prostě brutální náskok její strana, no ale pak to dopadlo tak, že vyhrála s těsnou většinou a ještě má vlastně méně hlasů než měla před těma předčasnýma volbama.
Přisuzuje se to tomu, že ona selhala jako lídr, protože ona vystupovala jakoby neoblobná, silná a prostě stabilní nějaká postava, která to všechno prostě zvládne, utáhne. Ale jak pak začala vytahovat nějaký témata v kampani, měli nějaký faust s tím, že chtěli zdanit seniory nějakým způsobem, tak najednou začala, tak se tato tvář jí ztratila a tím to úplně selhalo celý, jo. Ona, ta její maska prostě spadla. A ona v tu chvíli byla úplně jakoby nepoužitelná. Chodila jenom na jednání nebo na nějaký meetingy té své strany, ale když najde někde do televizi, tak tam se i bála snad jít, prostě tam nešla. A vedle toho zase Corbyn, šéf těch labristů, tak ten toho taky hodně kritizoval, že je takový jako divnej, že to není prostě jakoby takový jako standardní politik, taky vůdce strany je to fakt takový lídr spíš zas pro lidi, než pro tu stranu možná. Jo, ale ten naopak tý v kampani zazářil, jo, populisticky prostě předhazoval nějaký témata, vybudil mladý voliče a dobře, jakoby, dobře to zapadlo do té kampaně v souvislosti s Brexitem, jo, jak o tom mluvili, jo, takže kombinace lídr a prostě ten dobrý příběh zatím udělali takovýhle obří úspěch a tohle přesně je recept pro nás, jo, pro ty české volby, jo, ten lídr a ten příběh za ním, jo, takže o tom to je, ty strany. Jakoby strany, programy a ty ideje tam začínají jakoby nefungovat, nebo fungovaly někdy. Ukončím to právě touhle takovouhle otázkou a sluníčkem. To asi nezaleze, takže jo, bude to prostě takhle. Jestli je lepší tohle, že to je podle těch lídrů, anebo jestli to teda má být jako klasická taková politická soutěž se stranama a jejich programama. Jo, co je lepší tohle? Lídři, emoce, příběh, anebo ty strany a programy. Dám šlamovskou odpověď, jo. Asi je důležitý oboje. Ale určitě prim hraje furt ten lídr. A tím pádem mě se to líbí, jo. Taky jako my mám radši, mně se spíš líbí ten příběh zatím. Dobře, lídr, který musí být nějakým způsobem důvěryhodný, to je důležitý, ale když se to spojí jakoby s tím marketingem a s tím příběhem, tak já zatím vidím to, že ta strana jakoby tý politický hře soutěží, protože to je prostě taková hra, jo, to je prostě hra jak nějaká deskovka. Tak v té hře oni prostě fakt hrajou nejlíp podle těch pravidel, nebo dobře hrajou podle těch pravidel, všechno jim tam zapadá. Tak tu chvíli jakoby se mi to přináší do dojmu toho, že ta strana je důvěryhodná. Jo, a to, že pak jakoby ctí nějaký program a zastávají něco, tak to už je skoro podružný. Takže ani ne tak program, jsou důležitý jenom nějaký spíš ty ideje, nějaký základní body. Jo, třeba že ČSSD teďka připravila Birka, že se zase vrátím k tomu, že chtějí do voleb mít nějakých 30 jako hesel, ty vole, co to je 30 hesel, co to je za kravinu, když budu slušnej, jo, potřebujou jako 3 hesla a ty furt mlí dokola, není ne 30 hesel, to nikoho nezajímá, jo, to už je program, vlastně 30 hesel, když si podívejte na Babiše, který nikdy program ani pořádně neměla, tak mu to stačilo, jo, takže stejně jsou důležitý ty lídři, emoce a za nima ty ideje. A mně se ten systém líbí, aspoň když už to je jakoby takovýhle divadlo, ta politika, takováhle jakoby hra mediální, tak aspoň to má takovouhle šťávu, jo, že prostě tam fungují nějaký silný herci a je zatím nějaký silný příběh. Tak jo, uvidíme, jak to dopadne, zatím s tím Sobotkou to jsou pořád spekulace, já věřím tomu, že to takhle dopadne, protože jestli ne, tak fakt tak ČSSD skončí jako ODSka, sice nevypadnou se sněmovny, ale budou mít 10% a budou provostudu, no. Tak jo. To bylo pondělní video, čeká nás pracovní týden. Přímo. Slušný. Kdyby se prckově líbilo. Někdy natočím ten ask s dvěma otázkama. Pokud se vám tohle líbilo video, dejte like, můžete okomentovat, tady to asi nebude moc rozporuplný. A určitě, pokud jste poprvé, co mě tady sledujete, tak se podívejte na další videa. A uvidíte, že stojí za to mi dát odběr, takže ho tam klikněte a těším se na vás u dalšího videa. Čau.